A my jsme slovenského kašle. Ale starý hluchý, slepý, ale trošku slyší. Já ti taky dám, že slyšíš. Když to poprvé, tak u prezentace máte plánek v Bratě, kde si můžete nastudovat, kudy se jede, abyste nám nikdy nebloudili. To je to.
A první místo, prosím, potlesk. Jakub Moravec. Potlesk. Takže ještě jednou potlesk pro kategorie dětí. Druhé místo, což jsme nečekali, pravidelná účastnice Helena Živná. Ale druhý, muž druhý. Znovu opakuji, že dnešní den bude 10. ročník, jubilejní. A to jsou speciální ceny. No, speciální ceny samozřejmě. A první místo, Hana Jandejsková. Takže pořádný potlesk pro kategorii ženy. Výborný to bylo. A první místo. První místo za čas 15 minut 47 vteřin plus minus hodina Marek Živný. Jaká tušňákovina to se? Ty tradice, víš, to jsou tradice. Takže potlesk ještě jednou. Takže ještě jednou všem děkuji závodníkům, děkuji divákům, doufám, že se příští rok sejdeme. Příští rok tam doufujeme na snáhu. Dobře, díky, taky děkujeme za účast. Děkuju. Tak ještě to tam, jo, koupání. A tak, koupání. Šeptá ho i lidskový.